Hezký den, přátelé. Jsme v interakci s vnějším světem, nějakým způsobem se projevujeme a zřídka kdy se nám od těch projevů naší osobnosti daří oddělit projevy našeho programového já, našeho ega, našich takových mentálně emočních obranných mechanismů, který tu všichni nějakým způsobem zastáváme, abychom nebyli tolik zranění, abychom byli přijímaní a tak dále, a tak dále. A jde o to, jak vlastně potom se děje ten náš život, protože tím, jak se nějak projevujeme, taky nějak vyzařujeme a něco vytváříme. A zákonem přitažlivosti a zákonem rezonance, nebo taky třeba zákonem karmy, si začneme spouštět děje a situace a přitahovat se lidi, kteří korespondují s tím naším projevem, situace, které nasedají vlastně na to, jak my se projevujeme, jak se chováme. A tak se velmi často jako ocitáme v situacích, ve kterých nám vlastně není dobře. Přitahujeme si třeba i partnery nebo přátelé, se kterými se třeba nemusíme úplně cítit sami sebou, protože my vlastně, když se projevujeme jako programové já, tak nejsme sami sebou, protože být sám sebou znamená být v rovině toho božství. Já se často s klienty při terapiích vlastně, když se dívám vlastně jakoby třetím okem dovnitř, do té jejich mysli, jak jako fungují a jak si s tím pracují, tak často se vlastně ukazuje to, že my, když už si to uvědomíme, že něco jako neladí v těch našich situacích a projevech, tak jsou vždycky vlastně dvě varianty, že buď jsme špatní sami ze sebe, nebo se zlobíme, nebo viníme ty druhé. A je potřeba to jako posunout v té mysli dál, čili když se nám stane nějaká situace, kde se s tím necítíme dobře, tak je dobré si vlastně jakoby představit, jak bychom to chtěli jinak. No ale i když vlastně teda dojdem tady do té fáze té rekapitulace, tak jo, něco se stalo, tak co můžu dělat pro to, aby to příště bylo jinak, tak my do toho zase vstupujeme tou programovou částí. Takže můj návod a návrh pro vás je napřed si sedněte a vylaďte se, než si začnete představovat, jak byste to chtěli mít jinak, nebo přemýšlet, jak byste to chtěli mít jinak, protože zase jdeme z té programové části myslet na to, nebo nad tím, jak mít ty programy jinak a takhle to vlastně jako nefunguje. Takže nalaďte se napřed. Buď jednoduše sedněte, zavřete oči, dejte si nádech, výdech a vydechněte myšlenky, vydechněte emoce, vydechněte jakoukoliv tíhu z těla a nebo k tomu připojíte práci s kyvadlem. Takže tak, jak jsme to říkali minule, zase vezmete kyvadlo a řeknete si, prosím, ať jsou všechna moje těla volná, čistá, svobodná, cokoliv je v nich, na nich, kolem nich, uvízlého, skrytého, cizího, špatného, disharmonického. Prosím, ať je to odpojeno a odvedeno tam, kam patří. Druhá naše formulka, jak jsme říkali minule, je prosím, ať jsou všechna moje těla v souladu, souhře, spolupráci. Zase necháte to točit tak dlouho, jak potřebujete, až to přijde na ano. Prosím, ať jsou všechna má těla prozářena boží přítomností, světlem, boží dokonalosti. A můžete samozřejmě připojit další, co potřebujete, aby tam bylo. A poslední třeba, co bych doporučila, je prosím, ať jsem 100% v rovině své duše. To jsme říkali, že to je ta první část z těch vyšších částí našeho já. Prosím, ať jsem 100% ve vědomí ducha. To je ta část, která si bere ty návody z vrchu, která slyší, vidí, vnímá. A třetí nejvyšší, prosím, ať jsem se svým vědomím 100% ve vědomí mého božství. A zase necháte to točit tak dlouho, jak potřebujete, až to přejde na ano. Pokud by to přišlo na ne, tak dáte, prosím, vyčistit, odblokovat, zpracovat cokoliv, co tomu brání. Takže buď takovým usebráním se, naladěním, nádech, výdech, taková jako trošku meditativní chvilka na začátku.
třeba i tady to kyvadlo a teď si to teprve jdeme v tom mozku představovat jinak. Takže vy si přehrajete tu chvíli, kdy vám tam nebylo dobře a vznesete, protože myšlenka tvoří, vznesete ten dotaz, jak to můžu mít jinak než takhle. Jak to umím ze své nejlepší verze sebe sama. Nebo jak by to udělalo mé božství. Jak bych se chovala, kdybych tam stála, byla, reagovala v rovině svého božství. A v té chvíli se vám z toho nitra ukáže nějaký pocit, v hlavě uvidíte nějaký obraz a v mysli uslyšíte nějaké jiné informace. A tohle je to, co my potřebujeme, protože v té chvíli ten mozek zaznamená ten náhradní program, tu lepší, vyšší verzi a ty buňky vevnitř, které si to pamatují, zažijí v té chvilce toho, i když si to teprve představujeme, zažijí ten jiný pocit, jiný stav, který už jako třeba 20, 30, 40 let jako nezažili. Takže potom, až a takhle si to představíte, chvíličku to v tom necháte, jo, podržíte se tam v té představě, zažijete si to tam, dobrý nádech, výdech a jdu na procházku. A potom, až se ta situace, protože ona se vždycky zopakuje, to, že my si to tady jako natočíme někde kyvadlem nebo si představíme, tak to je jenom jako půl cesty. A potom to jako budeme žít, takže tím si vlastně jako taky spouštíme, ale už ty jiné děje. Spouštíme si možnost vlastně zažít tu situaci znova s někým jiným, nějak jinak. A my už do toho půjdeme jinak, protože v té chvilce jako už nám tam má co jiného naběhnout. Jo? Už je tam něco jiného, než jenom ten program a ten mozek to jako nabídne. A často samozřejmě je to tak, že v té chvilce té nové další situace to odjedeme ještě tím špatným v uvozovkách stínovým chováním a naběhne to ex post. Znovu si to tam jako představíte. Bez pocitu viny, že se mi to jako znova nepovedlo, nevinit ty druhý, kašlat na to, jo, tahle cesta nikam nevede, tak znovu si to jako představíte. A ta další situace už bude tak, že jako v půlce toho, jak vy jako už jedete zase tím programem, tak v té mysli to naběhne a už to dořeknete jinak, jo, zapůsobíte jinak, budete mít jiný tón, řeknete to jinak. A v té další a další situaci se to furt tak jako ředí, tak jak v té reklamě destiléry, pořád se to destiluje a ředí, až vlastně to tam jako naběhne už od začátku, protože to furt takhle vlastně nějakým způsobem sami sobě jako programujeme správně, by se dalo říct. Takže pokud byste se chtěli takovým věcem, jak pracovat sami se sebou, se svými vztahy, se svými programy, jak se dostávat do té části toho božství a věnovat víc, tak vás srdečně zvu na pátky v Olomouci a středy u mě doma v Čehovicích, které budou probíhat jednou za měsíc, září, říjen, listopad, prosinec, a na kterých budeme takhle sami sebe krásně ladit. Takže přeju vám i třeba doma, ať se vám to daří.